Ježíškových. Toto je jejich příběh. Jakákoliv podobnost s reálnými osobami je čistě záměrná. Neděle. Lenko, běž pro sůl. No jo. Ráno, už máš ten oběd? Mám jenom dvě ruce. Tak já ještě na chvilku pustím Vaška Moravce. Thank you.
No mami, dneska to bylo fakt výborný. Já už nemám ani hlad. No Raduno, dneska se ti ta rajda fakt povedla. Bylo to výtečné. No Radunko, ty víš, že na ty omáčky moc nejsem, ale přišlo mi trochu, že se ti trochu ujela ruka z pepře. Řekni pohovmáky, pokud se nám byla dobře. No snad jsem toho zas tak moc neřekla, Radunko. A teď bychom si mohli dát tu moji tvarohovou buchtičku. No Hani, ta tvoje buchtička taky vypadá, že jsi nechala v troubě trochu díl, než jsi měla. To je proto, že jsi zaspal do výmalky, v Kauflandu jí měli ve slevě. Ty, babčo, inovace v tvarové hrozně moc, prosím, já si dám. Ne, díky, do mě musí nic nevědět. Nedržím děti. Ty přišla chuť. Nedělní pohádek. Ale mami, ty jsi mi slíbila, že se budu moc dívat na koncert Justina Toilet Peepera. Kdo to je? Já ho znám, to je ten mladý, talentovaný a hezký rapper. Chtěla jsem si ho písničky na YouTube. Baby, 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 jsi moje baby, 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 jsi malý moje. No teďka, má teďka turné po Evropě. V Brnu hraje, v Brně na výstavišti. Zpívá teda fakt jako nervný, ale děsně namakáme. Mami, já bych to chtěla taky jet, za chvíli mám narozeniny. Tak za prvé, narozeniny máš až za 2 měsíce. A za druhé, na to nemáme. Jo, a potřebovali komu novou televizi, tu plazmovku. K narozeninám dostaneš nové zimní boty. Ty se dostala minulý rok. Už jsou ti malý a buď ráda, že něco dostaneš. Zapni si ten koncert v televizi, já už o tom nechci slyšet. Uhni, Pepané. Se svalat a taky zlatou, že? Ale se nerecí vám uvržený nejdražší, kde se to zvalat na nejprace. Zubňací, jako já, musím kracet. Lenko, přepni to, bude losování sportky. Lenko, doufám, že jsi vsadil. Já si tě radu, no Lenko to vyjít musí. No ty jsi teda fakt klap na prd. A si ty čísla aspoň někam napiš. Hezký večer, krásnou neděli všem divákům sportky a speciálně vám, kteří stále a pořád pokoušíte své štěstí. Prostě a jasně máte vsazeno. Pojďme se podívat na vylosovaná čísla. Lenko, vezmi mi papír na tušku. No jo. 6, 13, 48, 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 48
zkontroluj. Kéž by to vyšlo. Pondělí.
tisíc. Jo! Luiso, ty nejsi na prchla. Nová plazmovka bude. Radunko, nová plazmovka nebude. Snad si celých těch 25 tisíc neutropil v hospodě. Radunko, za těch 25 tisíc jsem koupil 4 lístky na ten páteční mega koncert toho Justina. Kolik lístků? Tati, jak jsi báječnej! To mi chceš říct, že ty lístky stály 25 tisíc. Radunko, tak se nezlob, podívej se, jak je ta naše holka šťastná. Jsi teda fakt chladná. A co já? Ty jsi taky náš. No se to vyhná. To bych sem koupil nový činky. Pizzáky, to budou pizzáky. Podívej, jak jsou šťastný. No ale co si vezmu na sebe? Já nemám nic na sebe. Ty stačí mikina a rifle. No to určitě. Jednou za čas, jenom za kulturou, tak se chci nastrojit. A ty taky nemáš nic na sebe. Jak to ženeš, jak mám ten šedý oblek? Ten svatební, prosím tě, ten už neoblečeš. Takže WhatsApp, Snapchat, Facebook, Twitter, Jo, pizzáky, ty mám rád, ty jsou super. Vomáčková, prosím. Ne, tu smlouvu jsem vám ještě nepodepsala. Podepíšu ji příští týden, momentálně nemám čas. Naschledanou. Vomáčková, prosím. Paní, já zařizuju prodej dům na klíč. Ne, jak poskládat dětský domeček. Naschledanou. Dále. Čau, Radu. Ale mě usnu. Tak máš čas? Ahoj, Marti. No to píše, jo. Mám skvělou novinu. Ten náš Lojza koupil 4 VIP lístky na ten mega koncert toho Justina Toilet Papera. Wow, vy se máte. To je ten, co bude hrát v pátek v Brně, jo? Jo. To je ta světová celebrita, jo? Jo. Vy se máte, hned bych jela tak. O té doby, co jsem na mateřské, jsem nikde nebyla. Furt jenom trčíme doma. Ty se určitě hezky namaluješ a oblečeš. No to je ten problém. Já nemám nic na sebe. Nepůjčila bys mi něco? A víš, že jo? Já mám jen takový hezký šaty. Ty by se ti mohly líbit. Pojď se podívat. Ahoj, mami. Ahoj. Aha, mamka má home office. Ahoj, rodina. Rodina má home office. Zelinko, dneska máte o to výkony. Jo, dneska máme o to výkony. Jak bylo ve škole, co? Dobrý. Už nebudu právě sdělat výkony. Ha, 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 ha,
Jo, volám, protože jsem viděla na Facebooku Leničky, že jedete na ten megakoncert Justina Toilet Papera. Můžu jet taky? No nemůžeš, máme jenom 4 lístky. Tak dobře, tak ahoj. Ty víš, že naši jedou na ten megakoncert Justina Toilet Papera? No nevím. A my dvě zůstáváme doma. Tak ahoj. Vomáčková, prosím. Nazdar, dcero. Ahoj, máti. Můžeš mi prosím tě vysvětlit, proč se od cizích lidí dozvídám, že jedete na nějaký koncert? Od jakých cizích lidí? Mařena mi to právě volá. Nebože, mami, Mařena není cizí. A na tady ty tvoje srandičky, vážně nemám čas. Čau. Jinak nikam nejedeme. Ten koncert je už zítra.
hledá. Radona, když se omluvíme z práce a budeme celý den hledat, někde ty lístky mi najít musíme. Tiše, volám šéfovi. Dobrý den, pane řediteli, je mi dneska je mi hodně špatně. Mám nějaké zažívací potíže a bylo by dobré, kdybych dneska nešla do práce. No, takže prosím, aby to nebylo nějak nakažlivé. Takže naschledanou. Nechte ho. Čau fanoušku, já dneska nemůžu přijít do elektrárny. Raduna má covid a já jsem v té karanténě. Tak pozdravuj chlapi, měj se. Mami, prosím, omluv nás ze školy, tam můžeme hledat. Prosím. Tak dobře. Základní škola Nezaměsice, Hanákova, prosím. Dobrý den, paní ředitelko, potřebovala bych omluvit Lenku a Zdenu z dnešního vyučování. A to jako proč? Z rodinných důvodů. Z rodinných důvodů. A to jako jakých? Vybuchla nám na zahradě sopka. Vybuchla nám na zahradě sopka. Počkej, co to mele? Pardon, paní ředitelko, to nebylo na vás. Růženka skladná a děti měli velice, velice rádi a je to pro ně hodně stresující. Brečte! Hodně je to stresující, takže by... Dobrá tedy, upřímnou soustrast, ale musí si všechno zameškané dopsat a pamatujte, škola je na prvním místě, naschledanou. Rodino! Jde se hledat. Pátek.
Můžeš se přestat vrtět? Jo, jako je to potřeba. Lenko, pořád už nebůl. Hlavně, že jsme všichni zdraví a šťastní. Lenko, to jsi řekla hezky. Pustíme si ten koncert v televizi. A to není ono, když jsem mohla být naživo. Ticho, už tak začíná. Dobrý den, vážení televizní diváci. Vítáme vás na dnešním přímém přenosu megakoncertu světové celebrity rapera Justina Tohlys Piepera. Jak vidíte, právě přichází na stage a stadion šílí. Je vyprodán do posledního místa. Justin zdraví svoje fanoušky a teď nám kamera zabírá sektor VIP míst a řekl, že zde vidíme úplně nejstarší zaměku Justina Tohlys Piepera. Je vidět, že Justin má své faninky i mezi nejstaršími ročníky. Gang senior. No já se z toho poseru. Opět mi došel. Ahoj Magdi, no to víš, že jo. Lenko, ketchup. Já ti musím říct, jak jsem se o víkendu měla. Bylo to fakt báječný. Jo, dobře. Řekneme si to někdy jít, jo? My teď máme rovnou krizi, já ti dám na ketchup, co jsi dělat, čau. No Radunko, poledne je pryč a ty nemáš prostředek k obědu. Dále. Nazdar, rodino. Ke stolu. Starší faninky pozval do zákulisí a slíbil nám, že nám slíbí, že nám splní jedno přání. Pozvali jsme ho na dnešní oběd. Napečeno, naklízeno. Co si o nás pomyslí? Lenko, jsme z Bramburky. Thank you.
byl ale bláznivý sen. Sestro, co ti je? Už nejdeš otevřít. Na chvíli jsem usla a zdál se mi sen, že někdo ukradl lístky na koncert Justina Turner a neuvěříš, kde je vzal. Uklidni se, sestro, jsi úplně vymaštěná z toho, jsi agresivní, sedni si, uklidni se, ty lístky jsou celou dobu. Oni tady nejsou.